Ahoj lidi, a omlouvám se, že jsem dlouho netočila Roblox a musím se tu hodně trošku sulit, protože mám sluchátka. A pardon, že prostě takže já vám to řeknu od znovu, pokud jste to neslyšeli, nebo tak. Ahoj lidi a pardon, že jsem dlouho netočila Roblox, protože ona byla škola, moc dlouho ne. Nebo já vlastně vůbec nevím, jenom už poslední den půjdu do školy. A prostě jsem na natáčení neměla čas, takže tak a teď zase jsem zpátky v natáčení, ale dneska si tu zahrám 3D oby. Jakože nemyslím 3D, ale já, že tu chodíme takhle divně 3D. Jo? Bylo spíš 2D a to je jedno. No a pardon, strašně moc se vám omlouvám, že jsem dlouho netočila Roblox a tak. Prostě to už vám nikdy v životě neudělám. Prostě tak, no a můžeme rovnou začít s tímhle divným obyčkem, který jde až nahoru do domu, skvělý. A týpek je už skoro nahoře. Vidíte tam tu čáru malinkou? Tak tam je ten týpek. S modrým tím. Tam je hned ten týpek. Kámo, jak se tam mohl dostat? A co ti je? Pojď. Já ty tam dotlačím. Ale to nejde na skvělý. Já jsem rychlejší než ty. Teď 3, 2, 1, teď. Já to věděla. 3, 2, 1, teď. Víš co? Teď se jelu. Jsem totální debil. Prostě neumíš skákat, vole, co si jeblí? To nevím, to je... Lidi, typněte si, co to znamená. Haha, co ty debilhe. Je to jo. Tak ne, tak co? Lidi, kamo. Bombu. S tím můžu projít, tak co mě nejspíš zabije. Já lidi nevím. To můžu obskočit. Nemůžu? Lidi, co to je? Zhoubí. Že ty to vidí, tak dostlačím. O, kamo. Já jsem si chtěla týpnout, ale týpnul týpek, protože já jsem totál debil. Jsem myslel, že to mám se skákat. Kamo, chobotice povedz. Pardon za ty zvuky, ale to mi pomáhá. Jako k skákání, počkej se kouknu, jak se to jmenuje ty vlasy. Neon, Velefall, Eels, Hell, Wolver. Jakože Pelpol. Dobře, tak pak se tu vrátím jako. Ty vlasy jsou docela zajímavé. Jako. Ty vole, jako. Já mám tady prostě z TikToku řeknu nějakou věc a to prostě tak, no dobré, prostě. A to je prostě jenom nějaké videjko a možná vás to videjko, nebo jako to není videjko, to je jen takové to. Ty vole, jako, já ti vypálím oči, jo, já ti vypálím jenom očička chvilku, jo. Ne, počkej, co, bude to bolet? Počkej, ne, nebolí to, tak pojď. Tak co, ty jo, já nic do prdele nevidím. Tak já tě budu muset navigovat, protože jsi slepej. Ty jo. Otoč se. Píčo, otoč se. A vlastně ty jsi slepej. Tak. A pojď do mě. Já tady cítím nějaké spalený vajíčka. To nejsou vajíčka, to jsou takový červený ty. Já to zapálím. Ne, počkej, už to pálí. Já nevím. Tak pardon. Já jsem vlastně... Počkej. Cítíš můj pách? Ty vole, kam skáče. Počkej, cítíš můj pách? Já slyším. Ty vole, vlastně neslyším, já jsem slepej. Tak počkej, pojď za mým hlasem. Já tady
cítím vajíčka. No, pojď do mě. No, pojď do mě. Já cítím nějaký čelný prach. Já nevím. Ne, počkej. Otoč se a pojď zpátky tam, kde jsi to cítil. No a pojď blíž hlavně. A tak tam jsou. Boom. Lidi, doufám, že prostě to, co jsem tady mluvila, vás bavilo. A bylo to srandovní, protože já to říkám vždycky, když žádnej natáčím, tak já to říkám furt. Třeba když jsme někdy s mamkou někam jeli, tak jsem si to prostě řekla, mě to prostě baví. A doufám, že to bylo trošku srandovní. A bylo to videjko od Delagonze a Loy no dobré. Prostě tak a najdete ho ne na YouTube, ale jenom na TikToku. Jo? Jenom ho najdete na TikToku. A já jsem vám to musela říct, ať tohle videjko trošku pobaví, když neříkám žádné hezké a debilní blbenky, kávenky, tak ať vás tohle pobavilo. Ale tohle bude trošku krátké, protože já to običkou moc nechci dělat, protože dívejte, jak to je velká, kam to až vede. To bude nejspíš trvat lidi půl hodiny. Ale to vlastně dobré. Au. Moje nohy, ty vole. To bolí, ale píčo. Hádejte lidi, že jsem to neřekla. Jo, hádejte, že jsem to neřekla. A tohle opičko je nějaký debilní. Úplně na hovno. Ale úplně na hovno. To spadne. No tak hovno spadne. A ty vole, kdo to vytvořil tuhle hru debilní? Nějaký tady debilní objekt, který je tak 3D, vole. Že tady chodíme nějak divně jako 3D, vole. Jako, co to je, vole. Jako pičo, co to je, mi vysvětlit, ty kurvo vyjebaná, vole. Co to jako je za obíčko, vole. Pičo, to je nějaké debilní obíčko, nebo já nevím. Dobrý, jebu to, vole, nejhorší običko na světě, pičo. Nejdlouhejší jako kráva. Na chvilku jsem se zastavil, protože jsem si musela dát mobil k obličeji, dám se sránu, musela jsem ho olízat. Dělám si prdel, ha, to není k smíchu, pičo. Tak jsem debil. Mám to. Bum. Jebu tě, ty krávo, skurve. Vyjebaná. Co to je pičo za opičko, vole? To je skurvený vyjebaná opička. Pičo, ale co to je za postavičku skurvenou? Za to může to 3D, vole. Jak chodíme jak hovna 3D, pičo. Za to může to 3D. Normálně. Funguje nic. To je tady za tyčky. A já jsem spadla. Bum. Mám to. Bum. Jsem tu. Ty vole, dej mi ten checkpoint skurvený. Jak přijde mamka, otevřít, jo? Bum. Ona tě nezbije úplně. Bum. Že ona byla na tvojich třídních schůzkách, že ty děláš také pičoviny, že dětskám splachuješ hlavy do záchodu. To říkala učitelka prý mamce. Že si nějaká holce splachla vlasy do záchodu. To je pravda? Kači? Ty jsi to splachla někomu? To říkala učitelka mamce, ona mě to volala. Já jsem mi pak potkal, ona mi dala klíče, to jsem doma. Lidi, neptejte se, proč nemluvím, ale já se musím snažit. Proč někomu splachuješ hlavu do záchodu?
Normální holka. Hlavu do záchodu. Lidi, omlouvám se, jenže já se zastavím na chvilku tady a já vám něco řeknu, protože nekomentujte to, jak jsem nemluvila, bo já jsem se musela totiž snažit, bo já, když já moc mluvím, tak vole se vůbec nestažím píča, vole, to pije na hovno. Takže teď už budu mluvit, slibuju, ale jenže se musím snažit. Takže moc lidi mluvit nebudu. Jo, je to jasné lidi? Protože já jsem se tam totiž musela snažit, bo ono to trošku bylo už těžší. Jo, takže jsem nemluvila, ale to je jedno. Takže lidi nekomentujte to, jak jsem nemluvila. Ale lidi, tohle opičko je nějak moc dlouhé. Jako vidíte, jak to je dlouhé. A lidi, vůbec nekomentujte to, jak jsem tam nemluvila, to si spíš přepněte někdy dál, ať to. No a nekomentujte to, jo. Ale já u tady toho checkpointu se s váma loučím a doufám, že vám videjko bavilo. A tohle bylo krátké, protože tohle opičko nezvládnu dokončit. Tak doufám, že vám videjko bavilo a čus. A já vždycky to, no to je jedno, tak čus.